Ještě jednou dobrý podvečer nebo dobrý večer, vážení přátelé. Teď je tady pravidelný pořad Nad dopisy posluchačů s interakcí, to znamená pořad, kde máte slovo především vy a vámi prezentované názory, dotazy, připomínky a tak dále. V první řadě bych se chtěl omluvit, že dochází, ještě to nemám napsané v programu, ale hned po vysílání to opravím, dochází ke změně programu, a to ve středu tento týden. Původně tam je napsaný Jaroslav Foldyna, který mi dneska napsal informaci, že se mu nepodařilo techniku zvládnout natolik, abychom mohli udělat pořad po Skypeu, tudíž, že ten pořad musí zrušit. Já mu zítra budu volat, nebo napíšu mu SMSku, že bych rád přivítal u nás, tedy když nezná tu, nebo to neumí s tou technikou, se Skypem, tak až bude tady někdy bydlet v Praze, protože oni tady mají poslanecké byty, tak jestli by někdy nebyl ochoten přijet k nám do studia a ten pořad udělat. Samozřejmě budete o tom informováni. Na místo pana Jaroslava Foldyny tam bude teď, teda ve středu, tam bude jiný výborný host, a to je Michal Semín z Hnutí Dost, kterého jste taky mohli slyšet v tom projevu na zámku v Příčovech. Takže to bude ta změna programu. Není to naše vina, ale je to vina toho, že pan Foldyna se prý nekamarádí s touhletou přenosovou technikou. Tak to je tak, to, co jsem chtěl říct. Dál bych chtěl znova připomenout vám všem, kteří byste chtěli přijet na sraz rodiny, přátel, příznivců Svobodného rádia, že se koná tento sraz stoprocentně, je to potvrzené z několika míst, to znamená jak z toho motoristu na Velké Dobré, tak z obecního úřadu. 12. října v sobotu oficiální část začíná ve 13 hodin a my se tam budeme chtít scházet už na oběd, tedy v 11 hodin, jako to je každý rok, ale oficiální čas začne ve 13 hodin. Tak to jsou ty informace, které jsem vám chtěl říci hned na začátku. A teď se musím vrátit k jedné věci. My tady tvrdíme na Svobodném rádiu, že říkáme pravdu, padni komu padni. Měl jsem tady před časem předsedu nebo jednatele spolku Kladenské divadlo pana Jana Kravku a bývalého primátora Milana Wolfa, kdy jsme řešili v tom pořadu velký problém, který nastal na Kladně. A to je, že současné vedení Kladna se zbavuje všech ředitelů a vedoucích městských organizací, které tam za minulá období primátorování Milana Wolfa jmenoval právě on. A tak už vyhodili dlouholetého ředitele firmy, která se stará o teplo pro desítky tisíc lidí na Kladně, jmenuje se to Teplo Kladno. Ten původní ředitel, který tam byl asi 12 let, tak byl vyhozen. Byl tam jmenován jiný, který to tam vůbec tomu nerozuměl, byl to současný náměstek primátora Jiránka z ODS, takže ho museli po asi 3 měsících odvolat, protože v podstatě tam hrozí, že na Kladně se nebude v zimě topit. On totiž nedokázal zajistit smlouvy, takže tam ho musela sama ta rada vyměnit za někoho schopnějšího, nevím, jestli bude schopnější nebo nebude. No a mimo jiné, tato rada, která je statutárním orgánem spolku Divadlo Kladno, je to valná hromada tohoto spolku, je právě rada města, tak ta odvolala současného jednatele pana Jana Kravku, kterého se tady mohli slyšet. A na jeho místo
jmenovala paní Irenu Žantovskou. Já paní Irenu Žantovskou, takto manželku Petra Žantovského, komentátora, velmi častého, taky u nás už jednou vystupoval, tak já ji vůbec neznám. Vím o ní jenom to, že nikdy nebyla v žádné politické straně, že na to má patřičné vzdělání, ale pan Žantovský kvůli tomu napsal článek a já musím předeslat, že si pana Žantovského velice, opravdu velice vážím, protože ve svých článcích, komentářích vždycky do k jádru problému. Zjistí si informace, zjistí si všechny podmínky a ty tam rozkryje. V tomto případě, v tom článku, který nedávno vyšel na Parlamentních listech, tak neučinil. A abych se přiznal, byl jsem velmi zklamán. Takže abych to uvedl na pravou míru. On tam napsal v tom článku, že nechápe, proč se herci a zaměstnanci divadla bouří proti jejímu jmenování, když prošla výběrovým řízením 11členné komise, přičemž 9 hlasů dostala právě ona. Ono to bylo trochu jinak, vážení přátelé. A to jsou fakta. Fakta jsou taková, že před jakýmkoliv výběrovým řízením, před jakýmkoliv správním jednáním, tak, aby byl dodržen zákon, rada města, nevím, který z nich, z těch radních to byl, asi to byl člověk, který má na starosti kulturu ve městě, a pokud se nemýlím, tak je to pan Oldřich Černý, ale možná, že se mýlím, jestli to je někdo jiný, tak se mu zluboce omlouvám. Zkrátka jeden z radních oslovili paní Irenu Žantovskou, pozvali ji na jednání a domluvili se, že dostane toto místo. Na radě města se domluvili, že dostane toto místo. A protože se bouřili herci, kteří nechtějí, aby úspěšný jednatel spolku Kladno, divadlo Kladno, mimochodem je to člověk, který je i skvělým hercem, skvělým manažerem, tak ten, že musí odejít právě proto, že ho tam kdysi jmenoval bývalý primátor Wolf, a oni tam říkali, že se divadlo stalo pelešištěm nebo pelechem primátora Wolfa. Jenom proto, že tam chodí na kávu do kavárny. A když už se mluvím o té kavárně, tak abych uvedl úplně všechno podle pravdy. Tu kavárnu provozuje soukromá firma, kavárnu, která je v divadle, a v letních měsících je tam posezení pod kaštany, pod stromy, velice příjemné. Tam chodí lidi na procházku, jdou si na kafe nebo na nějakou tu zmrzlinu. S dětmi tam pobíhají, tam si pánové kuřáci mohou zapálit venku. A ta kavárna byla v podstatě byla využívaná. Teď je zrušena. Bez jakéhokoliv vysvětlení. Vysvětlení bylo takové, že je nerentabilní, takže se zrušila. A proč? No, protože tu smlouvu na provozování kavárny s personálem jednoho kladenského hotelu udělal právě Milan Wolf. Takže to je jenom, jak to tam na tom Kladně teď chodí. Jeden z těch sluníčkářů, který se podepisoval všelijak, a my jsme zjistili díky našim posluchačům, kdo to je, mi napsal, jak to, že se teď bojuje za kladenské divadlo, když já jsem tvrdil, že lidé by neměli na protest proti postojům herců, kteří odsuzují premiéra Babiše, řádně zvoleného, odmítají výsledky demokratických voleb a hlavně odmítají lidem, tedy plebiscitem zvoleného prezidenta Zemana, tak jak to, že se za ně beru? Tak jestli nás tento člověk poslouchá, a pro všechny ostatní, tak vám provím to, o čem jsem nechtěl mluvit. Já jsem dostal nabídku, nebo my jsme dostali nabídku, že na 3 představení kladenského divadla dostali jsme nabídku na lístky, na volňásky, abychom tam se šli podívat. A právě proto,
že odmítám podporovat herce, kteří jsou proti demokraticky zvolené vládě, a to není Andrej Babiš vůbec můj šálek kávy, a hlavně demokraticky zvolený plebiscitem, tedy veřejným hlasováním, přímou volbou, prezident Miloš Zeman, a oni jsou proti němu, tak jsme díky toto pozvání odmítli. Nebyli jsme tam ani jednou. Nicméně jsem vyhověl žádosti bývalého primátora a pana ředitele Jana Kravky na pořad, protože mě rozčilují všechny svinstva. A toto svinstvo je. Takže a teď se vrátím zpátky k paní Ireně Žantovské a k tomu, co napsal pan Žantovský, který napsal velmi, velmi ošklivou část článku, že ti herci paní Žantovskou neznají a tak dále a stávkují. Tam se vůbec nejedná o osobu paní Žantovské. Ta byla vybrána ještě předtím, než se udělalo výběrové řízení. A protože se tam ozvali na opozičním tisku místním hlasy, že se to takhle jako nedělá, že to není podle, zaprvé podle stanov spolku ani podle zákona o městském zařízení, protože divadlo je městské zařízení, tak už po vybrání, vážení, a teďka to znova opakuji, už po soukromém vybrání paní Žantovské jako ředitelky kladenského divadla, která s touto funkcí, nevím, jestli má nebo nemá zkušenosti, nicméně prostředí kladenského divadla nezná přemýšlení herců a nezná směřování divadla, tak právě, aby tomu dali punc legitimity, tak honem rychle udělali výběrové řízení, kde byla jedinou účastnicí tohoto výběrového řízení právě paní Irena Žantovská. A vzhledem k tomu, že jsem celá léta byl v zastupitelstvu města Kladna, ale Brandy se na tom Staré Boleslavy, tak vím, že pokud se dělalo výběrové řízení na jakékoliv městské zařízení, kde byl pouze jeden jediný uchazeč, tak to výběrové řízení muselo být zrušeno, protože v podstatě to výběrové řízení by nebylo výběrovým řízením. Ono totiž nebylo z koho vybírat. A právě tohle udělala Jiránkova kladenská rada, že tam honem udělali výběrové řízení, dali si tam 9 členů vlastních, tedy jak z rady, tak i ze svých koaličních partnerů zastupitelů, a dali tam 2 osoby zaměstnané v kladenském divadle, které se zdržely hlasování. Takže 9 hlasy to prošlo. Ale znova opakuji, u nás v Brandýse by takovéto výběrové řízení nemohlo být pravé, platné. A pokud by se něco takového stalo, tak bych řval jak Viktorka u splavu. Tady se to stalo a je klid. A paní Žantovská a pan Žantovský, manžel, se strašlivě divil, proč ti herci stávkují. Oni nestávkují proti osobě paní Žantovské, protože ji vůbec neznají. Oni hrozí stávkou a protestují proti tomu, že bývalý jednatel, dneska už se to najednou jmenuje ředitelka kladenského divadla, pan Kravka byl jednatelem, tak, že odvolali bezdůvodně pana Kravku jenom proto, že ho tam kdysi ustanovil primátor Milan Wolf. A to je svinstvo. Já jsem se před tímto pořadem spojil s bývalým primátorem a ptal jsem se ho na podmínky toho výběrového řízení. Bylo to přesně tak, jak jsem řekl, a pan Žantovský se o tom nezmínil. Paní Žantovská proběhla podle mého soukromého mínění neplatným výběrovým řízením, protože byla vybrána dopředu bez jakéhokoliv výběrového řízení a to výběrové řízení s jednou jedinou uchazečkou se konalo jenom, aby se veřejnosti zavřela ústa. Je to svinstvo a já jsem už poprosil pana primátora, bývalého primátora, a byl to jeden z nejlepších primátorů na Kladně, který tady vůbec byl. Mimochodem, tady vidíme i to
že zastupitelská demokracie je, je tam možné všecko. Je to všechno legální, legitimní, ale je to svinstvo. Strana pana bývalého primátora Milana Wolfa, jmenovala se to Volba pro Kladno, získala 35% hlasů. Z 31členného zastupitelstva získala 13 mandátů. Byl to ohromný úspěch, daleko nejlepší výsledek z celých komunálních voleb. Protože v minulém volebním období byla složená koalice Volba pro Kladno plus dva mandáty tam měli, tři mandáty tehdy měli KSČM, a to znamená, a pak tam bylo ještě ANO, takže měli většinu, tak hnutí ANO se najednou, a teď je otázka proč, otočilo o 180 stupňů, asi jim bylo něco slíbeno, hovořilo se, že tam byly velké úplatky, nemám to ověřit, slyšel jsem to, tam se jednaly miliony, takže najednou tam nejdou. A začalo se vyhazovat všichni zaměstnanci města, kteří tam byli jmenováni bývalým primátorem. A jedním z nich byl i ten jednatel spolku, šéf toho divadla Jan Kravka. Pan Žantovský nenapsal pravdu. On, který se tak bere a bojuje za spravedlnost, který skoro každý týden poukazuje na svinstva, která se dějí, co se týče legislativy, třeba v České televizi nebo v Českém rozhlase, protože je mediálním odborníkem, tak tady to napsal spatra, aniž by si zjistil, jak se věci mají. Nenapsal ani jednu zmínku, že byla vybrána jeho žena předtím bez jakého výběrového řízení. Nebyla tam ani zmínka, že v výběrovém řízení byla jediná uchazečka, že nebylo z čeho vybírat, že to bylo dělané účelově. Navíc podmínky toho výběrového řízení byly napsány přesně jí na triko. Tam byly podmínky, které splňovala jenom ona. Já mám na mysli teďka určitý druh vzdělání. Nikdy předtím to tam nebylo. Proto ty herci se rozčilují. Proto se jim to nelíbí, protože to je svinstvo. A řeknu ještě něco navíc. Předtím tam byla ředitelkou manželka pana bývalého hejtmana Petra Bendla, paní Bendlová. A to divadlo, herci byli jiní, a to divadlo nic moc. Drželo je finančně nad vodou, protože dostávají, a to se ještě k tomu vrátím, představení Moliérova Lakomce, hlavní roli, se skvělým, ale opravdu skvělým Luďkem Sobotou. A ta paní Bendlová nedokázala unést po, já nevím asi kolika reprízách, a kdybych řekl číslo, tak si to nepamatuju, ale bylo to hodně repríz, asi dva roky se to hrálo. Nemohla unést to, že pan Sobota vyprodával to divadlo do posledního místečka. My jsme tam byli taky. A tak to představení zrušila. A zrušila smlouvu s panem Sobotou. Já jsem s ním tehdy na té derniéře mluvil a můžu vám říct, že pan Sobota měl v očích slzy. Když říkal, že si dal na tom posledním představení opravdu záležet, bylo úžasné. A paní Bendlová si tam dělala takhle, co chtěla. Místo toho tam zařadila nějakou hru, která byla obscénní, která neměla návštěvnost. Je to proto, že tomu nerozuměla. V každém městě by měl být ředitelem toho městského divadla člověk, který zná své papenheimské, abych tam řekl. Zná vkus svých většinových diváků, tedy občanů toho města. To paní Žantovská není. Takže takové je fakt. Znova opakuji, herci neprotestují proti osobě paní Žantovské, herci protestují proti svinstvu, které udělala současná rada města. A jenom taková je maličkost. Za tohoto vedení města je určitá část města téměř neprůjezná. No ne téměř, naprosto neprůjezná. A lidé, kteří si chtějí něco je skoupit do Bauhausu,
tak musí objíždět celé město po okreskách asi 30 km, protože všechny tři příjezdové cesty, silnice, ulice, jsou v současné době rozkopané. Když byl primátorem Milan Wolf, tak jsem kolikrát viděl, že taky dělali ulice. Ale on trval na tom, aby se tam makalo. My jezdíme kolem jedné takové rozkopané ulice, Milady Horákové, a tam ve všední den dopoledne dělají dva lidé, si tam něco uhrabují a jinak nic. Už je to zavřená ta ulice strašně dlouho a skoro se tam nepracuje. To by se za Wolfa nestalo. Tak to jenom na okraji. A ještě další věc. V tom též článku se pustil Petr Žantovský ostře do přítomnosti předsedy dělnické strany sociální spravedlnosti Tomáše Vandase na setkání vlastenců v Příčovech u Sedlčan. Tak za prvé média přišli s tím první, myslím, Lidovky a převzali to všechny ostatní mainstreamová média, tak využili toho, že to bylo, že se to konalo 10. srpna, stejně jako ten opezlý obscénní Prague Pride v Praze, a hned tam řekli, že to pořádala spolek přátel bílého heterosexuálního muže. Nebyla to pravda. Ten spolek to nepořádal. Pořádala to majitelka toho zámku a s organizací pomáhal Petr Hampl. Tento spolek tam byl jako jeden z dalších účastníků a vůbec se tam o bílém heterosexuálním muži nehovořilo. To je ad jedna. Ad dvě, pan Žantovský napsal, že kaňkou na tomto setkání bylo vystoupení Tomáše Vandase, předsedy dělnické strany. A že tam určitě ho nikdo nepozval, že tam přijel sám o sobě. Lež, pan Tomáš Vandas příští pondělí za týden tady bude u nás rádiu a budeme o tom hovořit, tak vám to řekne sám. Ale co já mám informace, tak pan Vandas byl pozván, ne jako jeden z panelových řečníků, ale jako veřejnost. A pokud mě paměť neklame, tak Tomáš Vandas je svobodným předsedou z politické strany, která je registrovaná na ministerstvu vnitra, která má právo a také působí na naší politické scéně, která je sice nálepkovaná, ostrakizovaná, ale přitom neudělá nic, co by bylo trestného. A já se domnívám, že pan Žantovský neměl sebe menší právo napsat o tom, že to byla černá skvrna na tomto setkání. Navíc, znova opakuji, Tomáš Vandas neudělal nic jiného, než že tam přišel, poslouchal a v diskuzi si vzal slovo, pozdravil přítomné a poděkoval organizátorům a řečníkům za vystoupení, které se dotýkají problémy současné doby. U nás i v Evropě a ve světě. Nic víc, nic míň. Vystoupení Tomáše Vandase trvalo podle mého názoru tak dvě, maximálně 2,5 minuty. Ten, kdo narušil chod, a to je taky pravda, tak byl právě Petr Žantovský, který přijel s velkým zpožděním, že se muselo změnit program, aby tam přišli jiní, a jako omluvu svého velkého zpoždění, tak to uvedl do srandy. Mně se to líbilo, ale jako nebylo to férové, protože řekl, že byli zastaveni určitými lidmi a museli na silnici mlátit hlavou vozem. To tam prohlásil, já tam byl. Takže to se mi taky nelíbilo. A hlavně napsal, že tam Tomáš Vandas přijel o vlastní vůli, že ho určitě Petr Hampl nepozval. Podle vyjádření Tomáše Vandase ho pozval, protože Petr Hampl, na rozdíl od pana Žantovského, je skutečným demokratem a vyznává skutečnou svobodu názorů, svobodu slova a shromažďování. Je mně hrozně moc líto, že toto musím říkat, ale v rámci toho, že na svobodném rádiu se vždycky říká pravda, padni komu padni, tak ta pravda je takováto.
Tak, měl jsem tady ještě jednu věc, ale vážení přátelé, znova opakuji, telefon s číslem, studiový telefon do studia Beta Svobodného rádia, s číslem 731 720 756 je od začátku zapnutý. Můžete volat, můžete psát SMSky, můžete reagovat, můžete se ptát, zkrátka je to pořad pro vás, tak toho využijte. Jsou tady hosté, a to je další věc, kterou bych chtěl říct, že si mi kolikrát píšete, že když tady byl pan Koller nebo když tady je někdo jiný, takže se nevezmou všechny SMSky. Víte, a zase se vrátím k Tomáši Vandasovi. Když je tady pořád s Tomášem Vandasem, tak Tomáš Vandas odpovídá na každý dotaz krátce, jasně a velmi stručně. A jsou tady potom hosté, kteří se o těch dotazech nebo o připomínkách rozhovoří déle. Klasickým příkladem je Tomio Okamura, který hovoří na každý dotaz velmi dlouho, takže místo třeba 70 SMSek se probere jich třeba jenom 10. Takže takhle asi to je. Tak teď je mu telefonát a potom se vrátím k další věci. Pepo, zdravím, dobrý večer. Slyšíme se? Ajaj, nějak nám to začalo zlobit. Tak, momentiček. Slyšíme se? Slyšíme. Jo, slyšíme se, dobrý. Povídejte. Dobrý podvečer. Vážený pane kapelé, Pepa ze severu, zdravím posluchače Svobodného rádia. Já chci navázat přesně na tohle. Pan Vandas, no, hrozně vadí mainstreamu. Jo. Pokud by tam pan Vandas nebyl, tak by měli velký problém udělat nějaký článek. Je to až opravdu směšný, já se to musím smát, protože pan Vandas je jeden z prvních, ne jeden z prvních, je první bojovník, který řekl pravdu už 40 a více lety. Ano, ano. A za to je dokonce odsouzen. No dneska ta pravda se nevrací tím, že neplatí ústava. Jo, oni už jsou tak daleko, že už ani neuznávají ústavu České republiky československé a padla v 93. ale neuznávají ústavu. A ty žaloby na pana našeho prezidenta Zemana, co si to bylo na začátku, zaplať pánbu, že tam máme prostě vlastence. A vlastenec přece je lidské. Zde jsem se narodil a zde bych chtěl i umřít. A na tom není přece nic hrozného. Já jsem vlastenec, zde jsem se narodil a zde chci umřít. A co na tom je špatného? No ale u toho... Já se ptám těch knížkářů. Ano, u toho... Opravdu, co volají do těch pořadů kolikrát za takové otázky, to prostě není to lidské. Lidské je děti, žena a ten, kdo ty děti udělá. Nic víc, nic víc. Takže Pepo, a děti. A děti jsou naši, jak říkala Lenka Procházková, děti jsou naši potomci. Je to naše budoucnost. Je to budoucnost tohoto státu příští generaci. A my potomci musíme předat čistou zem, v který jsme se narodili. A nebudeme sem prostě chtít ty rostliny a ty zvířátka, říkala paní Maříková. Tak mějte se hezky, díky za telefon. Tak krásně, no. Díky, naschle. Tak já teď až počkám, až to pan Pepa vypne. Tak a vemu další telefonát. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, pane kapelé. Václav z Plzně, zdravím všechny posluchače Svobodného rádia. Vás samozřejmě taky. A prostě
to, co se stalo s panem Vandasem a Michal, teda Michal, kdyby to byl Michal Žandovský, tak by mi to nepřekvapilo. Ale u Petra Žandovského mi to velice překvapilo a doopravdy se zařazuje někam mezi pana Kellera, jo. Víte, já vám řeknu jednu věc, co jsem zjistil. Dokud byl pan Petr Žantovský, nebyl členem Rady ČTK, tak byl velice ostrý, ale pokud teďka, co je členem tedy státního organizace a bere za to peníze, tak ty jeho komentáře a články, řekl bych, ztratili drive. A jestli jste si všiml vy i ostatní posluchači našeho rádia, tak dříve je Soňa Zikmundová četla a teď už je nečte. Je to právě proto, že nám připadají ty články tak trošičku šmrcnuté sluníčkářstvím. Ano. A ještě jedno bych měl tak nějak, pane Kapale. Prosím vás, rád bych ještě, kdybyste pozval pana Landase, a já bych rád slyšel jeho vyjádření k tomu, jak se rozprodává Škodovka. Tam četl jsem něco o tom, nebo slyšel jsem něco o tom, že vlastně už se prodávají stroje, lidi se vyhazují vlastně z práce, nebo si nechtějí ani dát odstupný, a že za tím je pan Škoromach taky hrdina, a pak pan Hurvínek, jak říkají, bývalý ministr, jak už se jmenuje, já už toho blbce, který byl v tom v Evropské unii, a jak, už já nevím, jak se jmenuje. Taky očil. Prosím vás. Ne, nemyslíte Zdechovský? Ne, to je sociální demokrat, býval ministrem práce, myslím, nebo co takovýho. Ježíš. No to byl Škromach. Ne, Škromach ne. Předsedou vlády, k sakru. Předsedou vlády? Předsedou vlády. Ze sociální demokrat. Před Grosem. Špidla. Hurvínek Špidla. A ten prej v tom a je namočený pro Škroma a takovýhle. Jo, a Bernard. Pivovar. Hejtman Plzně. Jo, takhle. Takže pane Vásové, od pana Vandase. Já vás... Nevím, jestli vy o tom něco víte, ale on o tom určitě něco bude vědět. Takže budete mít možnost v pondělí od 19 hodin, kdy tady u mě bude ve studiu Beta pan Vandas. Děkuji moc krát. Tady za týden. Zatím pěkně zdravím a hezký den. Tak vážení, já jsem ještě asi neřekl, ale jestli ano, tak to zopakuji. Vzhledem k tomu, že právě mě požádal Tomáš Vandas o pořad a měl čas pouze v pondělí, tak se sem přesunul tento pořad nad dopisy posluchačů výjimečně opět na příští pondělí na 17. hodinu, protože jsem nechtěl ho zrušit, a od 19. hodin tady bude právě Tomáš Vandas. Takže to je jenom příští týden. Vemu další telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale, posluchač Pavel Valenta. Zdravím. A já vám chci říct, v pátek jsem jel autobusem a tam se bavili studenti. A ta jedna studentka dělala přijímačky na lékařskou fakultu do Plzně a přespávala, já jsem se jí potom ptal vloženě osobně na tohle sto, ona přespávala během těch toho zkouškového období na bolevických kolejích a říkala, že jí to úplně zděsilo, protože na každém patře jedna modlitebna muslimka. Na každém patře. Ano. Jo. Takže aby lidi si uvědomili, že sice nevidíme šitu a vyřvávat imáma, ale
tady jako už to podhoubí, už se to začíná pomalu vytvářet. A co jí tam ještě překvapilo, taková zajímavost, že tam byli Francouzi, Němci a tak dále, že ty studenti začínají přicházet sem na, do Čech. Jo, protože ono se tady samozřejmě si připlatí za to, že potřebují výklad v angličtině, ale jako, že ty univerzity v cizině už někteří nechtějí. No, tak ano, to, ono, tak. Ano, já o tom vím, že utíkají sem, ale ono, takže nejprve k tomu utíkání, oni sem neutíkají jenom studenti, oni sem utíkají především Němci, který tady si kupují domy, a já jsem se se dvěma s těmi novými obyvateli, kteří jsou pořád občany Německa, tak říkal, že v Německu, jeden byl z Berlína, druhý, myslím, z Frankfurtu, teď si jsem jistý, ale že už v Německu nemůžou, protože mají malé děti a ženy, takže nemůžou bezpečně žít a proto utíkají do klidné země. Takhle řekli o České republice a varovali, abychom my, Češi, nedopustili tomu, co se děje v Německu. Pane Pavle, a přesně o tom tady neustále hovořím, ano, že tady se plíživě islamizuje i naše zem. Tím, že se tam, aniž by se co řeklo, tak se tam dělají na každý patře modlitebny islámské. A to je, jestli pak jsou tam vedle toho taky modlitebny křesťanské. To víte, že ne. Přesně víte, tak. Že ne. To vůbec jenom na islám. Přesně a tak. Na ten se nesmí. To samé bylo v Anglii a tak dále. A teď už to mají tak rozlezlý, že se v rámci korektnosti sami Angličané nesmějí o tom vůbec zmiňovat. Prostě teď v pátek jsem slyšel ještě jednoho Slováka, který byl, je v Edinburghu v Anglii a říkal, to je prostě úplně strašný, ty Angličani se chovají tak, že jakýmkoliv způsobem se vyjádří o islámu, nebo rozhovor se stočí na islám, prostě stočí zrak na jinou stranu a jdou jinam. Ano. Protože oni prostě, jak on to řekl, tak zvláštně, ale já si myslím, že to docela sedí, protože oni jak tam cítí tu vinu, byl tam 9 let tam je, už v Anglii, jo, takže už jakoby o tom něco ví a on říká, jak oni cítí tu vinu za tu kolonizaci a tak dále, v té chvíli, kdy prostě se vyjádří nějak pohoršlivě proti islámu, tak oni jim to tam hned začínají mlátit vo hlavu, ale vy jste nás vydírali a kolonie a drancovali země, no a oni a v tomhle tom stavu teď koncou. Jenomže, pane Pavle, ono to je tohleto plánovaný, já jsem tady předtím měl ten pořád o těch toronských protokolech. Slyšel jsem, perfektní, musím vás pochválit, děkuji za něj. Bylo to i psaný v tom štrasburském memorandu, něco podobného. A tohle to je všechno úmyslně dělané a ta veřejnost je tím mainstreamem takhle zmanipulovaná, protože pokud by se chtěli bránit, tak by samozřejmě byli zavíráni a perzekvováni. A to. Je to všechno jenom úmysl a zaplať pánbů, že já se osobně domnívám, že Anglie možná bude soupeřit se Švédskem o to, která první země se jako oficiální náboženství přizná islám, že se stanou chalifátem. Dokonce jsem v jednom článku, a to docela dám tip, našel jsem německy psaní, jak jste se s tím chytrou tam hovořili v pátek, tak tam jeden posluchač dával dotaz, jestli Zdeněk Chytra neví nějaký německý stránky, tak dávám tip Politikstube, jo, politikstube.com. Píše se to Stube, prosím. Stube, ano, a je to fakt nekorektní, ale řeknu vám, úplně mě přijel mráz po zádech, v neděli jsem na to koukal a co každý den, jeden pobodaný, druhý podpálený barák a tak dále, tam zavražděný, tam znásilněná a tak dále. No je to strašný, nechápu do dneška, jak si to tak ty Němci mohli nechat, no ale je to tak, je to víte, tak. No. To je německou, typickou německou geneticky danou povahou. Pojďme do minulosti.
Oni věděli už z začátku, co je Hitler zač, ale protože byli vždycky vychovávaní drillem, vychovávání k poslušnosti, tak jsou poslušní i teď. A Zdeněk říkal, že to tam vidí taky, že ty lidé raději se otočí nebo jdou někam jinam, zkrátka se nebrání nic a když se někdo je napadený, tak ty ostatní radši odejdou, než abychom šli pomoct, protože se bojí, že budou ostrakizováni. A další věc, kterou Zdeněk říkal, že se bouří východní, tedy OSIS, východní Němci, bývalá země NDR, kam jim Merklová nacpala těch migrantů tolik, že už se tam nedá žít a teď tam jsou rozbroje. Němci východní totiž oproti těm západním, tak oni mají tu zkušenost s tím socialismem a tak jsou větší odbojáři. A tak se tam, a taky jsme o tom hovořili, objevují první náznaky, že by se znova NDR bývalý mohlo od z těch původních zemí německých odtrhnout. A hovoří o tom i Bavorsko, právě kvůli migrantům. Takže no, je to tam jsem, taky to veselý. To jsem chtěl připomenout, že já jsem do roce 2017 slyšel, já jsem na ty předpovědi, ale takovou zvláštní předpověď a tam říkali, že Bavorsko, Sasko a Brandenburgsko, to je ten kraj, kde je Berlín, tak ty by se měli chtít otrhnout, protože v 2015 nebo 16 už jeden stát se chtěl odtrhnout, jenže oni tam v ústavě mají, že se musí tuhle tu žádost podat minimálně 3 státy. Takže už se o tom začíná hovořit, no. Ano, ano. A já jenom poslední, díval jsem se na stránku norských finančních fondů a to je velice zajímavý poměrně, když si zadáte norské finanční mechanismy, tak vám to tam vyjede a ty firmy, které podporujou nebo ty sponzoři jejich a tak dále, je to velice zajímavý, jenom tady za zmínku stojí, že ty norské finanční mechanismy v 2017 Aleškým Klášteře byla podepsána memorandum o porozumění a tak dále, blablabla. A teď oni říkají, že tam obdrží ty norské fondy ze státního rozpočtu 5 miliard korun. Teda Česká republika v tomto období održí od fondů 5 miliard korun. A teď já jsem jen tak zabrousil na Open Society Fund a George Soroše Praha a ty zase v roce 2017 získali z českého rozpočtu 5 miliard korun. Zvláštní, co? Takže ano. To, jako by se ty peníze přelývají z jednoho do druhého. No a to je přesně to... ono. Přesně tak no. Se to dělá, aby se to zakamuflovalo. Máte pravdu. Jinak neštěstí pro Norsko je jejich ropa a jejich peníze, protože Norsko je dalším státem, které nehledě, že krade děti ve velkém, ale vyprodukuje i v podstatě podřazenost tomu islámu, ale ono to je i třeba ve Švédsku, podívejme na Gretu. Tak jo, pane Pavle, děkuji za zavolání. Děkuji, mějte se, nashledanou. Nashledanou. Tak já teď ještě musím říct jednu věc, než se dám zase na vaše SMSky. Byli jsme opět napadení panem VK. Opět o nás lhal a jedná se o to, že v souvislosti s tím, že Svobodnému vysílači byl zablokován YouTube kanál. Já vám řeknu proč. Jestliže tam je moderátor, který nemá naprosto žádné ponětí o právu, o zákonnosti, naprosto nezná a ani si to nenaštudoval, on teda nemůže to vidět, nenaštudoval ani tiskový zákon a dají tam do vysílání veřejného a vysílají to na kanálu YouTube policejní odposlechy z živé kauzy, tak je to jasné porušení zákona. A ten YouTube na tohle to je velice háklivý.
nám třeba zablokuje pořady, pokud tam dáme písničky, které oni nepovolují, tak tam nedáváme písničky. A oni tvrdí, že my jsme nezávadní, na rozdíl od nich, že oni vadí. Není to pravda. Oni neznají, vůbec nemají ponětí o právu a o zákonnosti tady u nás v republice. Pokud by si přečetli jenom ustanovení tiskového zákona, tak tam se jasně hovoří o takovýchto věcech. Pokud by si přečetli zákon o policii České republiky, pokud by si by měli povědomí o nějakých zákonech vůbec, kterými se musíme řídit všichni, tak by nikdy nemohli dát, já bych to nikdy neudělal, abych dal do vysílání policejní odposlechy z živé kauzy. To za prvé. A za druhé, aniž bych věděl, zdali to vůbec není provokace, protože si to vůbec nemohli ověřit a neověřili. A věci, které se nemohou ověřit, tak bych tam takhle nedal. To dá jenom hlupák, který nezná vůbec, nezná sebe menší, nemá právní povědomí. Vzpomeňte si na kauzu Slonková, ten Kubík. Oni teď čelí soudnímu procesu ve Švýcarsku kvůli tomu, že zveřejnili ty nahrávky, které dělali skrytou kamerou. A to zákony Evropské unie zakazují. A švýcarské zákony taky. Takže navíc, když by tam vystupovali lidé, tak si ty lidi trošku prověřím a zjistím, co je zač. Teď on ani nevěděli, jestli nejsou provokatéři. Na druhou stranu, pan VK se neustále naváží do Židů. Podívejte se na web Středoevropan. Ten si tam dovolil napsat něco proti Židům a dostal zřejmě tak přes prsty, že Středoevropan nepublikuje. Přestali to dělat. Když se na ten web podíváte, tak tam jsou staré věci, půl roku, a nebo míň, já nevím, ale staré věci a vůbec tam nové nepřibírají. Ale Aeronet jede dál. Já se ptám, jak je to možné. A řeknu ještě jeden poznatek z Poslanecké sněmovny. Na dotaz na předsedu bezpečnostního výboru, jak je to možné, že může takhle beztrestně Aeronet působit, odpověď zněla, přece, a jestli tam není na místě dát trestní oznámení, přece nebudou vyšetřovat sami sebe. Já si myslím, že to hovoří za vše. Takže to je, i to byl jeden z dotazů, které jsem měl v mailu, jak to je možný, že nám nevypnuli kanál YouTube. Oni ho můžou vypnout, to nevím. Ale já se snažím, a celé Svobodné rádio se snažíme, pohybovat se těsně pod hranou zákonnosti, tak, abychom nemohli být nařčeni něčím. A ten člověk, který tam vykládal, že takové nějaké rádio tvrdí, že tady stojí auto a že málem na nás střílej samopalama a takovýhle věci, je to hlupáček. Víte, kdyby viděl, tak když jsme ho sem vozili, já jsem ho vozil, i s jeho přítelkyní jsem ho sem vozil, tady jsme ho hostili, tady u nás bydleli nebo byli přes víkend, tak kdyby tenhle ten člověk viděl, tak by to auto viděl. Já jsem mu to říkal, stálo venku, ale on to nemohl vidět, protože nevidí. Tak si může dovolit, nebo neměl by si to dovolit, ale dovolí si kecat o nás něco, že takhle něco povídáme. To je jedna věc. A druhá věc, jako důkaz, že nás sledují, tak je třeba časopis Respekt, kde o nás byl pořad, teda článek od pana redaktora Kundry, který mě, nebo někdo mě fotil na zahradě, když jsem dělal dřevo. A vysmívali se mi tam a tak dále. Kdyby, znovu opakuji, kdyby věděli, co už je za hranou, tak by jim nikdo ten kanál nezrušil na tom YouTube. Pokud je to hlupák a neví to, tak tu práci nemá dělat. Asi tak. Tak a teď je tady vemu, abych byl spravedlivý, jeden e-mail.
Dobrý den, vážený pane Kapale. Právě jsem se záznamu, jinou možnost já nemám, vyslechla váš pořad se Zdeňkem Chytrou o pedofilech. Pokud to zvládnete z taktních a citových důvodů, to bude problém. Zeptejte se pana generála Hynka Blaško na to, jak velké pochopení měl a má k pedofilovi Novákovi, který znásilnil, nafotil a potom zavraždil jeho tehdy 9letého syna. Jak se dívá na tyto zvrácenosti dnes po takové masírce veřejnosti, že je to přece součástí našeho života a vlastně normální. Je zajímavé, že zoofilie trestná je, pedofilie ne? Já osobně bych za každé znásilnění kohokoliv komukoliv kastrovala za vraždu, popravu a pokud možno veřejnou. Pořád se říká, že je nás mnoho. Nač tedy v tak přeplněné společnosti trpět tato monstra, která pouze škodí, budí v lidech strach, opovržení a nenávratné škody na nevinných jimi, zničených dětí, malých děvčat, zničených životů. Pro boha, kam to spějeme? Tresty musí být rovnocenné s vinou a vyšší pro výstrahu. Tresty jsou u nás trapné, ty nikoho neodradí. Na vše si bereme za vzor Ameriku. Proč tedy ne jejich výši trestů? 50, 70, 100 a více let. A za slušné chování jim z těch 100 let třeba 5 let odpustí. Děkuji za vše, co pro nás všechny děláte. Podepsána Chr. Takže já bych se k tomu jenom chtěl vyjádřit. Já jsem s panem Hynkem Blaškem o soukromně o tom, o té tragédii hovořil. A on mi řekl jednu věc, že tehdy měli jeho přátelé co dělat, aby mu zabránili toho pachatele zastřelit. Takže z citových i taktních důvodů se o tom veřejně s panem generálem bavit nemůžu, ale jinak vám můžu říct, že se, až tady bude, tak se ho zeptám, jak bys on trestal pedofily. Neosobně, bez návaznosti. Jinak ta strašlivá tragédie nebyla jenom, že přišel o syna, on přišel i o ženu. Ta to nevydržela a spáchala sebevraždu. Takže to jenom, abyste věděli, že ten člověk je nesmiřitelný a můžeme mu věřit, že v Evropské unii těmto zvěrstvám a zrůdnostem nikdy pro ně ruku nezvedne. Takže to bych chtěl jenom paní, co nám napsala. Tak, teď se vrátím k těm SMS-kám. Pane Kapale, zdravím. Možná by stálo za to zkusit zjistit, kolik stojí přechodné dopravní značení na časový úsek. Možná by vás to navedlo. Ale možná se třeba i proto navazují na vámi zmíněné objížky v Bauhausu. Pěkný večer, Mirek. Víte, tam, ono tam nedá se totiž vůbec nějak to jet. Tam ty značky objížďka jsou, protože ty ulice jsou rozkopané. Ty se dělají z gruntu nové. To znamená včetně infrastruktury. A to je logické, když se dělá ta ulice, tak se to dělá z gruntu. Ale tam jsou jenom tři příjezdové cesty a všechny tři jsou rozkopané současně. Já jsem přesvědčen o jedné věci. Vím, jak to chodí. Tam to je jednání s těma dodavatelskýma firmama velice těžké. Nicméně správný hospodář a správný primátor nebo starosta města by aspoň jednu tu ulici, tu rekonstrukci pozdržel natolik, aby do celé jedné čtvrti se lidé mohli dostat. Protože tam by žijí lidé a jezdí také za zaměstnáním a musí to objíždět. Takže já se domnívám, že správný představitel města by neodřízl celou jednu čtvrť totálně tak, aby se to muselo objíždět okolo celého města. A o těch přechodných značkách to by nic neřešilo. Přenosných. Přechodné dopravní značení. Nic by to neřešilo. Tam se zkrátka nedá dostat. Tak vemu další. Hezký podvečer, takže vemu telefon teďka. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Lubor Kliček z Brna. Zdravím. Prosím vás, teďka jsem vás slyšel, jak jste mluvil o tom případu s těmi pedofily a hlavně vyjádření pana generála Blaško a tak. Jenom takhle informativně bych vám chtěl říct jen takový krátký příběh. Po revoluci moje mamka měla kamarádku, která byla její kolegyně, měli společné názory a tak. Po revoluci moje mamka začala žasnout, když tato její kamarádka začala propagovat, jak Havel je
milosrdný, jak on nás má rád, on nás osvobodil a už je lepší, jako, už je lepší doba, režim byl špatný a tak. A nejvíc jako začala zahávla orodovat, když propukla ta jeho amnestie. Oni byli všichni zavření nevinně, byli to všichni političtí vězňové a prostě komunisti je neměli rádi a bylo to prostě nespravedlivě odsouzení lidé a tak. Můžu vám říct, že tato kamarádka přišla a velice se bála, jak bude moje mamka reagovat. Ona se jí přišla omluvit. Až v momentě, kdy jeden tady z těch neprávem odsouzených znásilnil a málem zabil její dceru. Takže takovéto případy, jak, o kterých jste mluvil, bohužel je většina. A chci jenom říct, že je strašně smutné, že lidi si to neuvědomí, jaké je to nebezpečí, neví, jaké je to prostě riziko, až do momentu, dokud se jim to nestane. Ale to je přesně tak, máte pravdu. Ano. No, ale to je strašně smutné, protože musíme přece brát ohled na všechny a musíme tady tyto zvěrstva odsuzovat kompletně, bez výjimky, ne až se nám to stane. To jako, to zaprvé je to hnus, protože to opravdu, až když mám problém, tak potom se o něj začnu zajímat, tak jako to, promiňte, to už je ne pokrytectví, ale těžké sobectví. Ale jenom chci říct, hlavně jsem vám tady tímto chtěl potvrdit vaše slova a uvedl jsem tady vašim posluchačům i vám další příklad, opravdu, jak se lidi chovají. Myslím si, že bychom to všichni měli odsoudit kompletně, bez nějakýchkoliv výjimek. Ta se aspoň přišla omluvit. Ale já vám řeknu jiný případ, který se stal u nás ve městě. Havel dal amnestii mladému klukovi, který pro peníze utlouk starého důchodce, ještě s kamarádem ho utloukli židlema. Oba dva dostali v roce 88 20 let. Myslím 15 nebo 20, nevím, hodně let. Za vraždu, loupežnou vraždu. Dostal amnestii. Já se s jeho maminkou znám od dětství. Tak jsem se jí ptal, co tomu říká a jestli se neobává, že ten její povedený syn, ona měla 3 děti, 2 byly slušné, teda ten byl nepovedený, jestli se neobává, že udělá něco podobného. A ona mi řekla, že určitě ne, že se napravil. Za 4 roky na to byl odsouzen, nevím na kolik, za loupežné přepadení a těžké zranění, pokus o vraždu nožem. Tak takovým lidem Václav Havel dával milost, protože je odsoudili ty zlí komunisté. A já jsem četl někde, že až 70% amnestovaných zločinců Václavem Havlem se během jednoho měsíce dostalo zpátky do kriminálu za trestnou činnost a za nimi bylo asi 6 vražd. Mezi nimi bylo 6 vražd. Tak to byla amnestie Václava Havla. No, a ti lidi za nic nemohli. Přesně tak. Víte, ona ta písnička od Olympiku Slzy tvý mámy, ona má asi něco do sebe. Asi dobrý, jo. Nebudu zdržovat. Chtěl jsem vám říct jenom tady tento příklad, abych i potvrdil a dal vám další příklad ze života. Ano, bohužel, hodně smutný. Děkujem. Mějte se krásně. Taky. Naschledanou. Tak teď vemu teda tu hezký večer. Pane kapelán, děl bych na vás prosím dvě otázky. A to už vám Lubor Pešek z Brna poslal tu analýzu ohledně žumpy zvané Česká televize. Ještě ne. Ještě se mi tam neobjevil, anebo jsem si ji nevšiml. Ale ještě ne. A druhá otázka. Neuvažoval jste někdy pozvat pana Alexandra Tomského? Děkuji mnohokrát za odpověď. Jste super. Petr z Rousínova. Já vám to řeknu asi, pane Petře, takhle. Já jsem Alexander Tomský je držitel Kramériovy ceny. To je nezávislé média. Alternativní média. Když ji obdržel, tak jsem si říkal, musím ho sledovat a ty jeho komentáře číst, a taky to dělám. A když jsem ho slyšel a viděl na vlastní oči na zámku v Příčovech, tak tehdy jsem si řekl, ano, pana Tomského bych si rád někdy pozval do rádia a popovídal si s ním. Čekal jsem, až sejde z toho pódia, abych si ho zeptal a řekl mu o telefon, jenomže mě tam zrovna, když končili tenhle ta skupina těch řečníků, tak
mě tam odchytli naši příznivci, chtěli se se mnou fotit a takové věci, a pan Tomský se mi ztratil a já už jsem ho potom nenašel. Takže já se budu snažit na pana Tomského získat telefon a pokud bude souhlasit, tak bych si s ním rád popovídal. Je to velice moudrý pán. A ano, uvažuji o tom, musím na něj získat spojení, protože ty maily, co tyhle ti lidi mají, které jsou dosaženi, ty nefungují. Je to ten, to samé jako u mě. Chodí tam tolik mailů, že oni ti lidé nemají, v podstatě to není v lidských silách, aby ty maily nejenom všechny přečetli, natož aby na ně odpovídali. Takže, pane Petře, mám to v úmyslu. A ještě jedna věc, když jsem tady měl naposledy básníka a podle mého názoru výborného člověka Karla Sýse, tak mi dal tip na dalšího člověka, co publikuje Pravdu, na pana Jirovce, tak i toho bych rád představil našim posluchačům v nějakém pořadu, i když ho zatím neznají, ale neznali i pana Michala Semína a nakonec zjistili, že to je skvělý člověk. A jenom doplňuji, jak mi odřekl kvůli technice pan poslanec Jaroslav Foldina na tuto středu, tak namísto toho tady bude pan Michal Semín a máme velice zajímavá témata k probírání. Tak vemu další SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapale. Ti velcí demokraté, a počítám mezi něj pana prezidenta, který pana Vanda se poškodil svými výroky asi nejvíce, mne vždycky překvapí, když se chovají zcela nedemokraticky. Pane Mariane, naprosto s vámi souhlasím. Prezident Miloš Zeman je v podstatě špatně informován a panu Vandasovi podle mého názoru velice křivdí, protože už jednou takovou nálepku prostě má a tak je to neonacista. Moc mu poškodil, moc ho škodil, vím o tom. Čtu dále. Takže pan Vanda se pokládám za zcela normálního a velmi logicky uvažujícího člověka, který spíše v takzvané velké politice chybí. A u pana Žantovského jsem rovněž trochu překvapena. Máte, pane Kapale, s tou radou pravdu. Už se asi přesouvá na druhou stranu. Člověk už opravdu neví, co si o tom vše má myslet. To už není ani ten pověstný Kocourkov. Pro mě osobně je velmi srozumitelný pan Bašta, ale i řada jiných. Naštěstí. Zdravím, Severní Morava, Marian K. Víte, já vám to řeknu asi takhle. Staré české přísloví říká, bližší košile nežli kabát. A jestliže tady něco nese za skoro žádnou práci pěkné peníze, no tak přeci budu dělat, aspoň tak to vidím, tak, abych mě z ní zase nevyhodili. A na příkladu pana Semína, pan Žantovský jasně viděl, který kandidoval za SPD taky do této rady, jaký se zvedl proti panu Semínovi odpor, jenom proto, že byl kandidátem SPD, tak pan Žantovský, opravdu mám takový dojem, že už, no, řeknu to podle svého názoru, otáčí. Tak, telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Zdravím Svobodné rádio a jeho věrné posluchače. Já bych se chtěl vyjádřit tomu tématu, jak jste se bavili o té pedofilii. Já jsem, je to více než 30 let, jenomu takovému činu zabránil a udělal to člověk, můj skoro kamarád, který to bylo 20 roku starší, který mě učil houbařit, chodil jsem s ním po horách a za 15 let na to jsem odpřistil, jak chce zneužit 9letou dívenku. No a je to víc než 30 let, možná 35, a doteďka se mi z toho zvedá žaludek. No a víte, a teď, když sleduji tu politickou situaci, co se ve světě děje, jak se implementuje šaria do právní zvyklosti Evropy, že pro migranty platí šaria, pro nás platí evropské právo, jo. A když si představím, že to tady zavedou postupně celoplošně,
tak tohle můžou vymýšlet jenom morální devianti. To nejsou normální lidé. Konec konců ten případ Epstein, který byl se sebevražděn, nám to ukazuje. Ti lidé prostě už jsou tak rozežraní, že si myslí, že si můžou dovolit všechno. Akorát si to chtějí posvětit ještě zákonem, že zavedou celosvětové šariu, aby ty svoje pedofilní choutky mohli naplnit. Máte pravdu, ale ono to je ještě horší, pane Františku. Ono to tady mohou ten pedofilní spolek takhle fungovat jenom proto, že se pomaloučku polehoučku veřejnost připravuje na to, že v podstatě pedofilie není sexuální deviace, ale je to jiná sexuální orientace, asi tak, jako je homosexualita, a zatím je ještě trestná. Ale oni už to připravují právě, jak jste správně řekl, na právo šaria a na muslimizaci nebo islamizaci Evropy. Protože, jak víme, tak u muslimů je zcela běžné, že si osmileté, devítileté i mladší děvčátka berou za své zákonité manželky. A není tam vůbec nic divného, když v 11 letech taková holčička otěhotní. Takže máte naprostou pravdu, je to pomalé připravování evropské veřejnosti na tuto muslimskou, řekl bych, choutku nebo úchylku, zkrátka na jejich zvykost. Pane Kapale, prosím vás, dovedete si představit, že byste, nebo z těch posluchačů, že by zneužil devítiletou dívenku, kdy to je ještě andílek, a ty prasata tohle běžně dělají, ještě to zavraždí takové dítě. Mě to rve srdce a zrůstá ve mě stek na tohleto. Právě proto se tomu musíme bránit a já proto hovořil jsem o tom s Jenkem Chytrou a budu o tom hovořit ve středu s Michalem Semínem, který byl autorem, spoluautorem v podstatě protestu proti Prague Pride a proti tomu, co se tam dělo jako křesťan. Takže o tom se budeme taky bavit. Je to svinstvo, musíme se tomu bránit. No a teď si vemte naše politiky, jo. Hamáček zastrašuje lidi, jo. Teď je případ Pavla Zemana, nejvyššího státního zastupce, který změnil rozsudek soudu a ta mladá žena před přestupkovou komisi stanula, dostala pokutu 500 korun, on s tím nesouhlasil, jo, teď soud bude a hrozí až 3 roky vězení. Jistě, ale to je maximální trest, já se spíš domnívám, že dostane podmínku a peněžitý trest vyšší, ale je to svinstvo, protože to trestat svinstvo za názor. Tam nebylo vůbec žádné navádění k trestnému činu, to byl názor. A jestliže jsme dospěli k tomu, že se trestá názor, tak je to... A přitom máme v ústavě zakotvenou listinu základních práv a svobod, včetně práva na vyjadření. Jo? Ano, jediná kašle. No, ale když někdo vyzývá podříznout prezidenta republiky jako prase, tak to se nic neděje. No já, abych se vám přiznal, pane Františku, tak já jsem sledoval mainstream, jestli tohohle toho pana radního Langa, jestli ho zažalují, nebo policisté, jestli ho obžalují, anebo budou vyšetřovat. A kromě toho, že rezignoval na funkci radního, toho Jesenice, a že ho vyloučili z ODS, tak nic dalšího jsem nečetl. To znamená, že jestliže někdo, kdo vyhrožuje prezidentovi podříznutím jako prase, tak je beztrestný. No tak kde to žijeme? Právě v tom fašismu. Protože tam se taky pro nepohodlné lidi mohlo proti ním říkat cokoliv a dělat. A nebo si vemte na
ambasádě v Kyjevě, ten jeden pracovník, nevím, jakou funkci tam zastával, zastupitelskou, tak ten schvaloval upalování a střílení Rusů, že? A taky nic se mu nestalo. On potom ale napsal, že byl pod vlivem alkoholu a omluvil se. A když si musím vykouřit marihuanu, tak může zabíjet. Jak, ano, jak to se dostalo ve Francii, v Paříži. Ve Francii? Ano, ano. No, to už je opravdu zvracenost a bohužel 80-90% lidí si tohle neuvědomuje, co se na nás valí. Bohužel ano. Tak jo, pane Františku, děkuji za zavolání. Nashledanou. Tak já vyvu další SMS-ku. Ty držte. Teď. Dobrý večer. Výhrady pana Petra Žantovského vůči přítomnosti pana Vanda se považují za denunciantské. Zklamal mne. Jak jste řekl, přijel s velkým zpožděním, co by Bůh ví, jaká celebrita, způsobil chaos, mnoho změn. Mluvčí paní Viktorie to těžce nesla. Také jsem příčověk byla, nadšená, a teď vzniká jakási pachuť. To budeme příště na vlasteneckých setkáních takto lustrováni. Děkuji vám za skvělé pořady a zdravím. Někdy je těžké nezmalomyslnět. Píše paní Michaela A. z Podřipska. Paní Michalo, ono to je opravdu těžké nezmalomyslnět, ale jen si vzpomeňte na skvělou komedii od Šandrlíka Černí baroni. Malý je ten, kdo si dává malý cíl, se tam říkalo. A my si dáváme za cíl zachránit tuhle republiku, otevírat oči lidem, a to není malý cíl, a tak zmalomyslnět ani nesmíme. Takže asi tak. Teď další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady paní Irena. Zdravím. Já bych se vás chtěla, pane Kapale, zeptat, dá se to vůbec vrátit zpátky, aby jsme byli zase v tom krásném světě, jak jsme žili předtím? Ne. Je vůbec nějaká naděje? Není. Člověk prostě se stará všelijak, aby to lidem zvěstoval, a oni jsou tak hloupí. Však si přece taky pamatujete. Pamatujete si to, jak ten Havel pustil toho člověka, toho vězně, a šel pracovat do nemocnice, vozil pacienty z pokoje do pokoje, vzal tam malé děcko, znásilnil ho, zabil ho a hodil ho pod postel, a potom si ty rodiče pozval na hrad, já bych tam nešla, abych mu plivla do ksichtu. A tohoto člověka pustil a toto se prostě bude dít. A teď jste říkali něco o těch, že v nemocnicích jsou ty, fakticky ty muslimské modlitevny v nemocnici. Ne, ne, ve škole, ve škole. No ve škole, tam musí být nějaký ředitel, který je muslim. A nebo je tam, je to Plzeňská univerzita a ta je pověstná. Takže... Já jsem potom špatně slyšela, to je škola a ne nemocnice. Ano, to je univerzita Plzeňská. Nebo tam je prostě v cizině zvyk, že oni se jdou modlit pacienta, nechají otevřeného, má operaci, oni si prostě pomodlijou, jestli pacient zemřel, jich to nezajímá, vykrvácel. Oni se pomodlí a pacienta nechají zhebnout. Ty modlitby byly na lékařské na kolejích lékařské fakulty univerzity v Plzni. Plzni, a to musí být nějaký muslim tam potom. Ano, asi to se zařídil Hamáček a ostatní piráti a takové. Je to možné. To jsou všecko muslimský lidi. Jde to vůbec dát zpátky, aby jsme se vrátili do klidného žití, by se chtěla zeptat. Jde vůbec něco? Víte, čas nejde vrátit. Stejně tak nejde vrátit chod státu, a vždycky to jde dopředu. Takže tak, abychom se vrátili do klidu, který jsme tady měli, tak to už nelze, protože se změnil svět. A pokud se změní svět, tak my, jako všichni, musíme reagovat na ty změny. Takže do takového klidu, jaký tady byl, kdy jsme mohli pustit děti bez strachu ven a přišli nám kolikrát v letě až hodně pozdě, tak ty jsou pryč. Ale můžeme dosáhnout toho, že to nebezpečí budeme na maximální míru eliminovat. No snažíme se, no. Ale to je potřeba, aby si to uvědomili, paní Ireno, naši voliči, a volili ty strany, které o toto usilují.
A nejenom SPD, především SPD, ale nejenom, ale i ostatní podobné strany, které mají stejný program a v parlamentu nejsou. No to máme jenom Vandase a SPD a tam není nikdo. Ale to ještě... je úplně všechno muslimské. Ne. To je Pirát, ODS, KDU. No ty jsou teďka v parlamentu. Já jsem hovořil, že je spousta stran a hnutí, které v parlamentu nejsou a mají podobné programy, například bezpečnost nebo BOS se to jmenuje. To jsou také lidi, kteří tomuhle tomu chtějí zabránit. Ale to chce, aby ti lidé, voliči České republiky, se o to zajímali, otevřeli oči a přestali volit právě ty, které jste jmenovala. Ty, které v tom parlamentu jsou volit. Takový. Právě to je ČSD, TOPka, KDU, ano. ODS, Piráti, STAN, neziskovky, Sluníčka, Zelení. To jsou všecko muslimští lidé. Ano, a lidi, ano. Já nevím, proč se nechají zaprodat. Oni sami sobě kopou hrob. Víte? Úplně sami a svým vlastním dětem kopou hrob. Oni ten svět úplně vlastně vraždí taky, když dopomáhají ti lidé a že jich volijou. Jedině fakticky SPD a teď je ten aj Vandas, to taky je, Koller je výborný. No a my máme málo těch lidí a my, co tu voláme, tak tady, tak těm moc děkuju, to, co opravdu, ať neuhnete tak, jak ten Žantovský, pro pána Jána, lidé, zachraňte fakticky tento svět, to je k pláči, jak ten pán teď mluvil krásně, tak ho pozdravuju. Lidé, probuďte se opravdu a zachraňme si životy a našim budoucím zase lidem. Nezáviďte jim žít, aby žili, když my odejdeme. Jediná spravedlnost je ta smrt, ale lidé opravdu další musí po nás být. Tak zatím a dobrou noc. Dobrou noc a děkuju. A naschle. Naschledanou. Tak, hezká slova. Nedejme zahynouti nám, ni budoucím. Svatý Václave, oroduj za nás, je to tam na té kobre napsáno, na tom koni na Václaváku. Nedej zahynouti nám, ni budoucím. A my, většina této společnosti, se tímto heslem neřídí, protože jinak by nemohli dostávat ty strany, které paní Irena vyjmenovala, tolik hlasů, aby byly ve sněmovně a škodit tomuto národu, škodit tomuto státu, škodit jednomu každému člověku. Já jsem nedávno četl takový příběh minulý týden o tom, jak stará paní důchodkyně, která celý život pracovala, se čí síly stačily, tak tehdy se dozvěděla, že jí majitel bytu zvedl o 20% nájem, takže nájemné činilo o 2000 víc, nežli činil její důchod, takže ta paní z toho dostala infarkt a umřela a mě z toho bylo zle. Kam jsme to dopracovali? Že mohou někteří takhle neskutečně vydírat ty lidi, kteří tam bydlejí v těch domech. To je něco neuvěřitelného. My dneska máme nejdražší bydlení v Evropě, vážení. A to je právě ten náš národní rys. Hamtat, i kdyby to mělo stát ty, který ohamtávám život. Je to svinstvo a mělo by se s tím něco dělat a budu o tom hovořit s poslanci. Tak, vemu další SMS-ku. Dobrý večer, co říkáte tomu, že podle judikátu Nejvyššího správního soudu nesmí být migranti, kteří byli u nás zachyceni a kteří v Maďarsku požádali o azyl vrácení do Maďarska, protože OSN a EU to nedoporučí, neboť Maďarsko není schopno zajistit patřičnou mezinárodní ochranu migrantů. Máme si ty migranty nechat, vys parlamentní listy, kde je uveden příklad migranta z Nigérie, zachyceného u nás ve vlaku, který byl registrován v Maďarsku a cestoval do Berlína. Takhle i dívky neziskovkám, které mu zajistili zdarma právní službu, u nás zůstane natrvalo, píše Karel Rozehnal. A to je, pane Karle, to největší svinstvo, protože tady platí, že se nesmí vracet ty migranti, nelegální migranti do země, odkud přišli, ale pouze do země, teda do země původu, tak, ale pouze do země, odkud překročili hranice, v tomto případě z Maďarska. Ale proč ho neposlali do Nigérie? A tam
namísto, aby mu platili takové dávky sociální, že z toho si krásně vyžijou, aniž by hnuli prstem, tak si myslím, že bych mu ty dávky nedal a použil bych je na tu letenku do té Nigérie. A si s tím tam dělají, co chtějí. A to je to svinstvo, ke kterému se přihlásilo i OSN. A jestli jste slyšeli, tak v těch torontských protokolech, a znova nevím, jestli je to podvrh, nebo jestli je to pravé, ale platí to, je to tak, tak OSN už dneska je pod vlivem nového světového řádu, jak vyšité. Nehledě na to, že tam mají i zednářská znamení. Takže je to tak. Tak já vemu teď další SMS-ku, protože volá Pepa ze severu, tak ho vemu. Pepo, tak ještě jednou, ale krátce, prosím. Ano, ještě jednou, dobrý večer. Teď mi připomněl pan posluchač právě toho integrativu. Pepo, tak si to rozmyslete. Naschle. Tak, já vemu další SMS-ku. Zdravím, jen jsem vás chtěl informovat o pořadu na svobodném vysílači minulou sobotu 10.8.2019 Jiří Černohorský. Ten fracek si o vás bral do svého nevymáchaný huby neskutečný kauner, ten Černohorský. S pozdravím, Michal Praha. Díky za skvělé pořady. Tak víte, já o tom panu Černohorskému už ani hovořit nechci. Já mám celoživotní zásadu a v podstatě jsem to říkal už od mládí, od studentských let, a to tu, že já se s hlupáky neumím bavit, protože já je neumím chápat. Nemám vůči tím takovou míru empatie. A tenhle ten člověk, já ho považuji za jednoho z lidí, kteří mají mnohem vyšší ambice a mnohem vyšší ego než intelekt. Takže ho nebudu komentovat. Ať si říká, co chce. Tak další SMS-ka. Dobrý večer, pane Kapale. Včera mě nazvedl článek na Parlamentních listech. Začíná. Do Maďarska už ne. Jedná se v něm o dvou případech, možná už je jich víc, azylantů z Maďarska, kteří u nás mají zájem o azyl. Krajský soud Brně a Hradci Králové rozhodl o jejich návratu zpět. Cizinci si podali kasační stížnost, dostali dobré rady, samozřejmě, když jsou za to placení právníci, k nejvyššímu správnímu soudu a tam azylanti uspěli a zůstali v České republice. Nejvyšší správní soud uznal, že by měli v Maďarsku problém dočkat se vyřízení azylového řízení. Co takových čekatelů v Maďarsku a jinde je, toto se opět může začít brát jako precedent. Každou skulinku se snaží jisté skupiny využít. Každý zaháčkovaný migrant pro ně dobrý, píše Iva. Už jsme o tom, paní Ivo, hovořili, je to svinstvo. Je to neskutečné svinstvo a aspoň vidíte, že paní Benešová, současná ministryně spravedlnosti, měla pravdu, když říkala, že naše soudy jsou skorumpované a nerozhodují správně. Protože jestliže sem přišel někdo nelegálně, tak je to pořád ještě trestným činem. Nebo dneska už vlastně ne, bohužel trestným činem, to změnil pan Sobotka na přestupek. Ale je to přesně ve stylu Evropské unie a tak tito soudci tak soudí. Bohužel. Tak máme tady další SMS-ku. Vážený pane Vladimíre, poslouchám, a protože jsem velký fanda pana generála Blažka, chtěl bych se zeptat, zda by třeba už letos bylo možné sbírat podpisy na podporu jeho kandidatury na našeho dalšího prezidenta. V současné době si neumím představit lepší osobnost s vyšším morálním kreditem než právě pan generál. Těším se, až opět bude vaším hostem. To pak lze jen litovat, že zatím nevysíláte i obrazově. Srdečně zdraví, Jirka z Pardubic. Pane Jirko, já si myslím, že je to ještě brzo, protože, abych se přiznal, já tu legislativu, sbírání těch podpisů, vím, že jich je 50 tisíc, ale tu legislativu nevím. Neznám, v jakém časovém úseku se to musí nazbírat. Aby se nestalo, že by se teďka začaly sbírat podpisy a oni by potom řekli, že ty podpisy byly sebrané ještě dřív, než to bylo ohlášené a tak dále. Takže já bych to zatím ještě nedělal.
protože pan generál jasně řekl, že by o tom zatím neuvažuje, jenom kdyby byl opravdu zájem většiny, teda nebo aspoň té vlastenecké většiny národa, takže by je zklamat nemohl. To jsou jeho vlastní slova. Takže, pane Jirko, já bych s tím ještě počkal, ještě je dost času, protože pokud bychom to potom měli rozjet, tak by se to, si myslím, nazbíralo velmi, velmi rychle. Ale říkám, tu legislativu neznám. Tak ještě jednou vám přeji krásný večer, pane Kapole, a vzkaz s vámi panu Petrovi. Analýzu pošlu 1. září, bude to za srpen. Uvedu i zdroj, kterým se budete moci ohánět a budete mít ruce potvrzený argument. Mějte se hezky, Lubor Pešek. Tak to je i odpověď. Děkuju, pane Lubore. A to je odpověď i panu Petru z Prahy, který se na to ptal. Tak, teďka se podíváme na jeden mail. Dobrý večer, pane Kapal. Nedávno jste v vašem pořadu hovořili o emisích a lodní dopravě. Já minulý týden při sledování jakéhosi pořadu v televizi při reklamě přepnul na ČT2 a tam dávali pořad s názvem Zděšení pro svět aneb skutečná cena lodní dopravy. Jsou tam řečena důležitá fakta a srovnání lodní dopravy, hlavně kontejnerových lodí proti automobilům a dopad na životní prostředí. Například podnikatel založí dopravní firmu, ždímá z dopravy kontejnerů, co jde, a nehledí na nějakou údržbu a opravy lodí. Až loď havaruje a stane se ekologická havárie a tak dále. Já ještě dodávám, ty lodi jsou všechny velmi dobře pojištěné. Až mi z těch údajů o škodách a ničení přírody, hlavně oceánu a pláží, bylo špatně. Sice jsem pořád neviděl od začátku, ale ten zbytek mi stačil k tomu, že mi bylo zle. A také jsem byl naštván, tady je jadrné české slovo, že nás, majitele automobilů, na emisích buzerují a toto svinstvo je v pohodě. Také jako vy, ČT skoro nesledují, ale takovéto pořady stojí za ten čas sledování, pokud nám tam zrovna říkají pravdivé údaje. Doporučuji vám, pokud budete mít čas, tento pořád ke zhlédnutí. Dávají ho zítra, tedy dnes, ve 13.50. Takže zdraví vás, Fanda. Pane Fando, protože jsem tento mail četl až teď, takže jsem to prošvih, nehledě na to, že ve 13.50 jsem stejně nebyl u televize. Ale je to pravda, že my jsme se o tom bavili, že je to všechno, prosím vás, úplně jinak. Pravdu měl onen náhrobek na židovském hřbitově ze 16. století nebo 17., kde bylo napsáno, všechno je jinak. Tady ty blbnutí s elektromobily, zakazování všeho, co produkuje CO2, tak to je jenom humbuk, podvod. A je to jenom humbuk a podvod v Evropské unii. Má to za smysl jednu jedinou věc. Co nejvíce zotročit evropské národy, co nejvíce je zašlapat do země, zamezit jim možnost obrany tím, že se zakážou zbraně, třeba i pitomé nože, za druhé, že se jim znemožní svobodně se setkávat v hospodách, protože by si tam mohli u toho zakouřit a mohli by tam kout pikle. A ono se to hůř schází u někoho doma, když tam byl třeba 20 lidí, když to v té hospodě těch 20 lidí se sejde úplně v pohodě. No tak se to zamezí tím, že se tam nebude kouřit a ti lidé, kteří jsou vlastenci a kouří, no tak tam chodit nebudou. A to byl ten důvod zákazu kouření. Jinak to jsou všechno jenom a s těmi elektromobily. Já jsem četl na takových stránkách na internetu o automobilismu, jak si jel jeden redaktor toho serveru vyzkoušet cestu do Brna autem, tou Teslou, a nabil jí a bylo tam napsáno, ukazovalo mu to, že to má dojet asi 400 kilometrů. Jenomže tam byla kolona a
Ta kolona pomalu popojížděla, jako je obvykle na D1. Zkrátka dobře, on dojel k 9 křížům a byl bez šťávy a musel to dávat nabít. To též bylo, když jel zpátky. Co z toho vyplývá? Omezení svobodného přemysťování se lidí. Omezení svobody cestování, pohybu. Je to jedno s druhým. A to je ten hlavní důvod. Protože kdyby se skutečně jednalo o životní prostředí, tak by se maximálně omezil letadlový provoz. Ale piráti, a zase to je svinstvo non plus ultravážení, piráti tvrdí, že jedním z daleko větších znečišťovatelů životního prostředí víc než auta jsou letadla, dopravní letadla. A proto by se měly letenky zdražit tak, aby nebylo možné, aby si nějaký jouda z Horní Dolní sednul do letadla, koupil si letenku a jel na druhý konec světa. Je to zase jenom účelová lež. Je to zase jenom snaha o omezení cestování evropských, tedy v tomto případě českých lidí. Protože osobní doprava tvoří míň letadel než letadla nákladní. Jak jinak bychom sem mohli dostat čerstvé růže od někud z Afriky, kdyby to sem nepřiváželi letadla? Jak jinak bychom mohli dostávat čerstvé tulipány z Holandska, kdyby to vezli auta? No tak to zvadne, než letadlem. To je největší svinstvo. Dopravní letadla. A já jsem někde četl, že těch dopravních letadel lítá daleko víc než těch osobních. Ale i ty osobní letadla jsou škodlivější mnohem víc než auta. A úplně nejhorší, jak jsme se o tom hovořili a znovu mi to tady potvrdil tím pořadem náš posluchač, je ta lodní doprava. A ta se nikdy zakazovat nebude, stejně jako ty dopravní letadla. Tak, dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer. U telefonu Binek, já volám z Liberku z Německa, hezky se to poslouchá a já si myslím, že žijeme v době, kdy ani Orwell by si asi neumíme představit, kam až se to dostane. A ještě těm elektromobilům, víte co, na mě to všechno působí tak, že oni nás doženou k tomu, že se nakonec začneme mlátit mezi sebou. To přece není normální doba tohle. Děkuju pěkně, hezký a příjemný večer, nashledanou. Děkujem, nashledanou, do Německa. Máte pravdu. Já jsem nedávno četl článek na Nové republice u Ivana Davida o tom, že myslím, že to byl Ivan David, nebo to byl Protiproud, teďka nevím, kde Orwell byl velmi naivní. Musíme si uvědomit, že ta kniha, která se velice často cituje, teda 1984, takže vznikla, nebo byla psaná v roce 1947. Naprosto v jiné době, v naprosto jiných technických možnostech a na tu dobu to byla neskutečně vizionářská kniha. Dneska to je mnohem, máte pravdu, mnohem horší, než to Orwell kdysi popisoval jako vrchol totalitární. Tam totiž byla permanentní válka. Ta permanentní válka tam udržovala masy lidí ve strachu. Ve strachu z toho, že by je mohli bombardovat, ve strachu z toho, že by tam mohli vtrhnout nepřátelé, ve strachu z toho, že by je mohli odvést na tu frontu, ze strachu o život. V současné době to je naprosto úplně jiné. Dneska se dělá přesně to, co jste říkal. Podívejte se na snahy Spojených států o barevné revoluce. Naposledy se to byla ta snaha ve Venezuele. A to je přesně to, co se snaží ti globalisté udělat. Rozpoutat občanské války. Když jsem měl pořad o tom, o druhém světovém řádu, tak jeden z cílů bylo rozpoutávat chaos a občanské války, když se začnou lidi prát mezi sebou. My, a nejenom mezi sebou, ale mezi nově příchozími. Proto je sem dávají. Přičemž ti domorodci se budou muset bránit nejen těm migrantům, až začnou útočit, ale i těm pořádkovým a policejním silám. A proto Macron chce s Merkelovou udělat tu evropskou armádu,
protože Evropská armáda je lepší název než Evropská policie. A je to nic jiného, než snaha o to, aby kdekoliv mohli, kdykoliv proti kterémukoliv národu, který by se chtěl bránit, zasáhnout. Takhle to je. Tak teď slyšíme se, dobrý večer. Slyšíme se, Pepa ze severu. Přesně tak, jak říkáte, pane Kapale, jsou to sataní, ale my, vlastenci, národovci, národovci i z jiných národů evropských, se nedáme. My víme, co je dobré a víme, co je LGBT svinstvo. Ano, svinstvo. Ano. To je slušné slovo. Takže já chci říct všem vlastencům, všem lidem dobré vůle, držme se, neřešte věci, které probíhají, protože těch je hrozně moc. Soustřeďme se na naši rodinu a na naše vlastenství, který předáme svým potomkům. Tak ano. Tak jo, Pepo, díky. Dobrou noc. Tak tady, jak hovoří to o elektromobilech, tak mi to připomenulo, zda jste v mailu četl o těch litiových bateriích a požáru českého pokryté nebezpečnosti, co se s elektromobily prakticky přímo souvisí, Jirka z Pardubic. Pane Jirko, já jsem to dokonce četl veřejně, to, co jste mi tam poslal o tom, že ty litiové baterky rádi vybouchávají a o tom, že ta panenka, jak se tam dostala ta voda, takže způsobila požár toho bytu. Takže díky, četl jsem to a dneska jsem četl dokonce takovou studii o tom, že při autohaváriích je několika desetinásobně vyšší možnost výbuchu baterií, především litiových baterií v elektroautech, než při benzínovým, nebo dokonce no, naftový motor už vůbec ne, ale než benzínový motor. A jsou případy, byly tam popsány dva, kdy při havárii těch elektromobilů ty baterky vybouchly a v následném prudkém požáru ti řidiči uhořeli. Nestačili vylíst ven, zkrátka uhořeli. Takže ano, máte pravdu, je to svinstvo tyto ty baterie. Ale víte, kromě toho, že jsou tady ten nový světový řád a jeho poskoci a slouhové, tak oni tady jsou také na druhé straně docela silné finanční korporace a výrobní korporace. Mám na mysli automobilový průmysl. Automobilový průmysl je založen na tom, že se musí vyrábět ve velkých sériích. A ty auta jsou potom ve velkých sériích vyráběny za velice malé peníze. To, že jsou ty auta drahé, tak je jenom taktika, aby těch aut nebylo ještě více, protože ty firmy, a já jsem viděl jejich fotografie, vyrábějí nová auta, která se neprodají a dávají se na sklady a tam to stojí, bůh ví, jak dlouho, než se to sešrotuje, aniž by je prodali. Kdyby by ty auta stály tak málo, že by si každý člověk mohl koupit každý 3 roky auto a tam to dát sešrotovat na druhotné zase v suroviny a znova to vrátit do oběhu, tak to by se jim asi nelíbilo. Takže ty auta, ty výrobci těch aut nebudou moc asi přecházet na ty elektromobily, protože ta cena těch elektromobilů právě vzhledem k těm bateriím a k technologiím, které tam jsou, tak budou velice drahé. Takže teďka, jestli si může dovolit rodina mít třeba 2 auta, 3 auta a jsou rodiny, kde jsou máma, táta, 2 synové nebo syna, dcera, třeba zkrátka 2 děti a jsou to dospělé děti, protože se nemůžou nikam odstěhovat, na to nemají, no tak mají každý svoje auto. A to právě oni chtějí zrušit. Protože ty auta budou stát tolik. Současná Tesla stojí, mám dojem, přes 1 000 000 korun nebo okolo 1 000 000 korun. Já bych na ní nikdy neměl. Kde bych na ní dosáhl, tak bych neměl auto. Pořídím si koně nebo vosla. Ale dám si na něj, jako jsem to viděl z arabských zemích, cedulku BMW nebo Ferrari na čelo. Takže to je kvůli tomuto dělání a já se obávám, nebo doufám, takhle ne, obávám, doufám, že ty auto
automobilové lobby, ty koncerny se budou všemožně bránit tomu, aby se přestali dělat spalovací motory a začalo se na elektromobily, které by v podstatě by se s nimi neuživili, protože ty lidi by je neměli, nekupovali. A druhá věc, už jsem viděl, četl studii firmy Volkswagen, která oponuje těm environmentalistům s tím, že nejhorší jsou dieselové motory v osobních autech. Není tomu tak. Tam jsou vědecké důkazy a měření, že ty moderní dieselové motory, takže jsou mnohem šetrnější životnímu prostředí, co se týče exhalací, nežli motory benzínové. Takže to, že zakazují ty dieselové motory, tak je zase jenom výmysl a řekl bych lež. Jenom proto, že si něčím musí začít, tak začnou dieslama. Protože ty dieslové motory jsou výkonnější, co si budeme povídat. Tak, já se podívám ještě na další e-mail, abych to přečetl. Tady vyposlala počkejte, já se podívám, posluchačka nebo posluchač, teď nevím, když se mi to otevře. Posluchačka Marcela byla celá vytěšená, když si přečetla v Mladé frontě, na iDNESu teda. Zase je to nádherné a je to úplně z toho je podivená a tak to přeposlala. Ono to je teda dlouhé, ale je to o cikánech. A je to pravda, co se tam psala. A na závěr jenom bych chtěl ocitovat to, co psal Jan Hus v roce 1409 v jedné ze svých knih. Napsal, cikáni jsou plémě nečisté, mravů hanebných, práce se štítící, druh druha okrádající a boha neuznávající. A ten článek, který vyšel na iDNESu, uvádí v geniální zkratce, tak Jan Hus shrnul celý cikánský problém, jehož podstata se za uplynulých 600 let nijak nezměnila. To jen pan Kocáb, Úl a podobní v uvozovkách vědci se náš snaží přesvědčit, že cikáni až do roku 1948 hlavně malovali džbánky, vyšívali košilky, hráli na housličky a že je zkazilo až 40 let bolševické totality. Nejhorší je fakt, že tu vyrůstá generace 20-letých cikánů, co nikdy neviděli nikoho kolem sebe pracovat. Plně souhlasím se zněním toho, co napsal v roce 1409 mistr Jan Hus a doufám, že některé ty naše novodobé vědce v úvodzovkách, kteří překrucují dějiny, nenapadne tvrdit, že před 600 lety už tu byli komunisté, kteří je zkazili. A nebo, že by byl mistr Jan Hus rasista. Tak k tomu, že je zkazili bolševici. Víte, pan Kocáb, Úl a podobní vědci v uvozovkách lžou. Buď lžou, anebo jsou tak nevědomí, anebo jsou tak bohorovní a namyšlení, nabubřelí, že si k tomu vůbec nejsou schopni sehnat materiály, relevantní materiály, skutečné materiály. Já jsem tady před časem četl rukověď vydanou policejním prezidentem Československé republiky z roku 1924, myslím, nebo 25, a bylo to všem velitelům policejních stanic, kde se psalo o tom, že cikáni, jakmile přitáhli někam do obce, takže jim ti policisté, ty četníci, ne policisty, četnictvo, to byla velitel četnictva České republiky nebo Československé republiky. Takže ti četníci jim mají vyhradit místo mimo město a smí tam zůstat maximálně týden. Za ten týden mohou něco vyžebrat, mohou něco opravit, oni tam drátovali nějaký taky ty hrnce, když to uměli, a pak musí odtáhnout pryč
A to z toho důvodu, aby si nevotypovali lidi, kteří by mohli být vykradeni. A zároveň ti četníci měli za povinnost upozornit všechny místní obyvatelé v té vesnici, v té obci, aby si po dobu přítomnosti cikánských kočovníků ohlídali své slepice, králíky, zkrátka domácí zvířectvo, protože to kradli. Takže pan Kocáb, pan Úl a podobný brbci lžou. Nikdy je nezblblo 40 let bolševismu ty cikány. Oni to mají v sobě v genech. Každý, kdo si pamatuje film, a mně se ten film líbil, Cikáni jdou do nebe, tak tam bylo jasné vidět ukazování jejich myšlení. On se chtěl oženit pro ty, co to neviděli. A protože se chtěl oženit, musel dokázat svoji mužnost tím, že musel nevěstě ukradnout minimálně 3 koně. Komu je ukradnout? No těm, kdo je měli. Tedy sedlákům, protože oni je nesměli krást jiným cikánům. Ne, těm Čechům. Nebo těm, kde zrovna byli. To je jejich mentalita. Cikán totiž naprosto nechápe, že jestliže někdo z těch gádžů, jak nám říkají, má nějaký majetek a on ne, tak nechápe, proč by si ho nemohl vzít, aby ho měl taky. Právě proto, že nechodí do práce. A nejhorší tragédie je, za minulého režimu všichni cikáni museli pracovat anebo seděli zavřený pro příživu. A nebo měli invalidní důchody, těm se to taky dávalo hodně, protože jsou prolezlí nemocema, ale to se jim taky dávalo hodně, aby od nich byl pokoj. Ale, protože byla nejenom právo na práci, ale i povinnost pracovat. Dneska právo na práci neexistuje, povinnost pracovat neexistuje a cikáni nepracují, protože dostávají dávky. Kdo z nás, vážení, by chodil dřít do práce někam do montovny nebo do jiné fabriky nebo kamkoliv, aby dostal míň peněz za výplatu, když by byl to správné etnikum, než když dostane dávky a mnohem víc a může se jenom těšit ze života? Já si myslím, že to je ten problém. Že tady není povinnost pracovat a správně to říká nejenom Tomáš Vandas, ale i Tomio Okamura, kteří říkají, že by dávky těm cikánům dávali pouze v případě, že jeden z rodiny bude muset pracovat. Pokud nepracuje, tak nedostane dávky. A řeči o tom, že ni cikána nikdo nezaměstná, tak to jsou lži. Oni by je lidi zaměstnali, ale museli by ti cikáni pracovat a to oni nechtějí. Tak, podívejme se na SMSky. Vemu telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapel, tady je Ivana Kanýhemová. Zdravím. Zdravím vás. A teďka jste mi úplně připomněla totiž jedno téma, protože jak každý asi ví podle mého jména, tak můj manžel je Angličan, ex-manžel je Angličan. A já, když jsem se s ním seznámila, což bylo v roce 96-7, tak ten tvrdil, že jsme rasistický právě kvůli cikánům. Tenkrát tady celkem nebyly jiné problémy. A já jsem mu říkala, a jak to řešíte u vás? On mi řekl, no, oni si kočujou, přijedou někam, my jim vyhradíme místo za městem a oni prostě vrátují hrnce a sbírají starý šrot a tak dále. Neboli, chci říct, Anglie v roce 97, kde teda byla? No právě ano. Ale ono to nebylo jenom paní Ivanko v Anglii, ono to bylo i v Holandsku. Tam to je taky, že musí kočovat ve Španělsku. Tak. A druhá věc, kterou jsem ještě chtěla říct. Když se vrátíme ke Zdeňku Chytrovi a vrátíme se k té jeho příhodě v tom metru, ano. Jak tam říkal, že byl napaden. Představte si, já jsem
protože teďka o prázdninách občas jako strávím nebo jdu spát později, tak jsem se dívala na opakování seriálu Světáci, což je taková napůl reality show o slušných mravech, vedená panem Ladislavem Špačkem a panem Ondřejem Havelkou. A oni tam prostě lidi dostávají do různých situací a hodnotí, nebo respektive ti, co se diváci hodnotí, jak se zachovali. A představte si to, že je tam postavili do té situace, že jakoby budoucí, já nevím, pomocník ředitele firmy měl uvítat hosty, respektive pozdržet hosty, protože ředitel měl nějaké jednání a ti hosti byli muslimové. A poté tedy, co tohle jako tam zhodnotili, řekli ano, nesmíte jim nabízet alkoholické nápoje, protože muslimové nepijou. Já říkám, se podívat po Praze, po pražských klubech a uvidíte, jak muslimové nepijou. Ano. Nicméně, on tam řekl, že si nesmíte před muslimem přehodit nohu přes nohu, protože je urážkou ukazovat někomu podrážky svých bod. Neboli chci říct, že tohle nemusí být úplně proti Zdeňkovi Chytrovi kvůli jeho orientaci, ale že tohle vlastně hrozí komukoliv neznalému tohohle pravidla. Že ho někdo napadne prostě proto, že neví, že oni považují za urážku, když vidí, a samozřejmě, když se přehodíte nohou přes nohu, pokud nemáte vypnutou špičku, tak tam vidíte ty podrážky. Takže tohle chci říct jenom, že byla věc, která mě velice zaujala. A pak ještě musím říct, že byly tam různé příležitosti, svatba, pohřeb. Dokonce jsem získala takový dojem, že už to s tou etiketou ani nemělo moc společného. Nicméně pan Špaček tam řekl jednu velice zásadní věc. Totiž když měli za úkol rozeslovovat, jak se pozůstalé v obřadní síni, což si myslím, že vždycky dělá ten smuteční koordinátor, že jo. Ale nicméně, tak on tam potom řekl, že chápe, že se spletli, protože pohřeb je velice těžká disciplína. Takže označit pohřeb za disciplínu, ale jako on, já to chápu ve smyslu slušného chování, jak se chováme na svatbě, na pohřbu, ale na druhou stranu označit pohřeb za velice těžkou disciplínu. Jako sportovní disciplína, to je ještě ano. Tak bych řekla právě o takového člověka, ale víme, kdo je Ladislav Špaček. Tak jenom jsem chtěla na tohle upozornit, že prostě je tady ten problém, teda, neboli to s tou podrážkou, že se týká nás všech, kteří jsme, spousta lidí je zvyklá prostě si dávat nohu přes nohu. Je, paní Ivanko, já vám řeknu jinou věc. My jsme ano. Tady doma. U nás to není nic špatného proti nějakým špatným mravům. Ano. Tak ano. Proč bychom my měli ustupovat těm muslimům, když se jim to nelíbí? Ať se na to nedívají. Mně se taky nelíbí ženský, který jsou zahalený od hlavy k patě v nějakých hábitech, tak se na ně zkrátka nedívám. A to je přesně ono, my musíme proti tomu bojovat a my musíme prosazovat naše zvyklosti, naši kultury, našeho tady života. A tohle to naprosto odmítat. Ale to je jako na vysvětlení, proč by to mohlo být, to jsem nevěděl, abych se vám přiznal. Takže děkuju. Tak jo. Mějte se hezky, pane Kapolá, děkuji za pořád. Naschledanou. Naschledanou. Tak vážení, to bylo... ještě tady máme jeden telefonát takovému a už budu muset končit. Tak dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, já vás zdravím. Jestli můžu vás... Tak já se omlouvám, ale už jsem dostal zprávu, že musíme končit, takže se omlouvám. A vážení přátelé, to je z dnešního pořadu nad dopisy posluchačů všechno. A my si teď dáme písničku Já studium svobodného rádia. A jenom upozorňuji, že příští týden
pondělí bude na dopisy posluchačů výjimečně opět od 17 hodin, abyste o něj nepřišli, protože v 19 hodin tady přivítám Tomáše Vandase, který má určitě co říci. Ze studia PETA je to ode mě všechno a přeji vám dobrý večer a potom dobrou noc.